Fakt, že jo? Rank 1? CZ? Ani jsem to nemusel udělat humanu, trpl sám. Screenuju. Rank 1, co se stalo s Márou, kámo? Ty magore. Má 815. Nice. Teda jako ne. Protože já jsem teďka jedinej challenger s Márou. Easy, dámy a pánové. Dovolte mi vám oznámit, že momentálně jsem jediný český challenger na vestu.